Wat ben je als je hem? Opzij, opzij. Opzij, Hoekje. Wat jij moet? Wat? Uj, ty vole! Trafil Hungyho, vole. Pojď! Uj! Pojď, pojď, pojď! Ej! Dobře si pohrál. Dobré, dvě minuty máme za chvíli. Pičko. Pojďme už, dorovnáme. Opatrnější. Dobrý, dobrý, nevadí, Hungy. Vadí, vole. Ty co tam má dobrá, ty vole. Ty vole. On je levák? Ty vole, zabiják. A levej rozhodně není. To akorát trafil to úplně. No točí se. Výborně. Ty vole. Ty vole, to bylo ze zaru, vole. Vysvětlit, co to je? Její golman to vyrazí na auto, oni mají. On to podle mě neviděl, že ten rozhodčí, vole. Pojď! Dobrá, Hungy! Hungy, Hungy! Pojďte někdo! Škoda. Hraj, hraj, hraj! Lidu! Běž, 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 běž!
Hezky, sám. Nevadí, Honzo. 5,5 minut. Škoda, škoda. Pojďte, 4,5 minuty. Pojď blíž, k němu. Pojď blíž, hej. Blíž, blíž, blíž. To ne, to ne. Pojďte po něm jeden. Hezky! Škoda, škoda, nevadí. To ne vpravo, jo? Vpravo. Hezky, hezky. Uvádě, uvádě. Hezky! Šerej! Pojďte střídat! Píči, jsem to dojebal. Škoda, škoda, nevadí, Luky. Kvetire, kvetire! Pojď, pojď, pojď! Dej to, hezky! Krása, krása! Hezky vracené! Super, to ne... Pojďte jeden! Pojďme, hoši, dorovnáme to, jeden gól. Pojďme, jeden borci, jeden borci.
Dajte, dajte, Anton, kde jde? Ruky zpátky, ruky zpátky. Dobře, učekej. 30 sekund. Pojďte zpátky. Ale potrapí, vole, jdeme vyhrát, vole. Pojďme, hoši! Pojď, pojď, pojď! Nevadí, hoši, hrajem! Let's go, pojďme, jedem. Dobře, dobře. Zára ti jde! Luky, dám je! Hej, hej, hej! Honza, Honza! Už ne. Pojďte, pojďte ještě. A to ne, kvůli. Pojď, pojď, pojď. Pojďte mu někdo! Hezky, super. Hezky! A ty se musí dát na levo. Lene, lene, lene! Hezky, hezky, hezky! Pojď, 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 pojďte, hoši! Pojď ještě, kvák tam je! Škoda! Pojďte už jednoho! Chyba hoši! Nevadí, nevadí, nevadí! Nevadí, hrajte! Nevadí, to je dobrý, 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 to je d